Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu si představíme hru King Domino lovci mamutů, kterou na český trh přináší vydavatelství Mindok. King Domino lovci mamutů navazují na dřívější hry a to King Domino, Quindomino a Dragomino. No a za všemi těmito hrami stojí stejný autor a to Bruno Katala. Autor, který nestvořil pouze sadu dominových her, ale stojí i za kousky jako například Sobek pro dva hráče, Quence a také za spoustou dalších a dalších her. Je to poměrně plodný autor. No ale v tomto videu se budeme věnovat pouze lovcům mamutů. King lovci mamutů je hra určená pro dva a čtyři hráče, s doporučeným věkem 8 plus a jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 25 minutek. No a v této krabici najdeme v podstatě tři různé módy, kdy v tom nejjednodušším, který se nejvíc podobá základnímu Kingdominu, budeme proskoumávat území pro svůj kmen pralidí. V další, o něco složitější, budeme kromě objevování nového území sbírat i suroviny, které nám dané území bude přinášet. A za nejlepší sběr daného typu suroviny budeme získávat totemy. A v poslední, třetí, už v podstatě kompletní hře, tedy kompletní Kingdomino lovci mamutů, tak budeme objevovat území, sbírat suroviny a za tyto suroviny budeme rozšiřovat svůj kmen. Takže získávat nějaké nové pralidi, různé lovce a malíře a sochaře či válečníky kteří nám budou pomáhat se skorováním našeho území. No ať už hrajeme kteroukoliv z těchto tří variant, to je o to pomocí dominových dílků se skládat území 5x5, pokud nehráme ve dvou hráčích, pak můžeme hrát i na 7x7. No a toto území mít co nejlépe rozložené tak, aby nám přinášelo co nejvíc bodů, s tím, že body za území budeme získávat podle toho, kolik se na daném území vyskytuje ohně, protože oheň pro pralidi to bylo něco ceného. Tak jo, to by na úvod mohlo stačit a jdeme se už teda podívat na to, co se nám v téhle té krabici skrývá. Na výku máme selektivní lak, tady na našich pralidech a na názvu hry. No a jdeme se podívat pod Víko. Tam na nás nejprve čekají pravidla. Pravidla máme česká a slovenská dohromady. Je to jeden sešit, který se v půlce láme na druhý jazyk. Což v překladu znamená, že si ho klidně můžeme takhle tak převrátit. A máme jako hlavní stranu slovenská pravidla. No a co tu najdeme? Máme tu soupis komponent, přehled, Jednotlivých typů her, které tedy můžeme hrát. No a pak začínají samotná pravidla s průzkumnou hrou, což je ta nejjednodušší. A je to hra, která má takhle v rámci pravidel podbarveno žlutou barvou. Takže celá pravidla nám zabírají nějaké dvě stránečky. Další varianta hry, hra o Totem, ta už se nám navazuje v podstatě. Na ty původní pravidla a přidává něco dalšího, a to už je podbarveno modře. Vidíme, že to je taková půlstránečka. No a nakonec tu máme ještě poslední přídavek a to hra s kmenem, hnědě podbarvená pravidla a to jsou další zhruba dvě stránečky pravidel. Takže můžeme to nabalovat postupně a vždycky, až se prokoušeme a pořádně zažijeme Jednu variantu můžeme přejít na druhou a pak na třetí a pak to bude opravdu snadné učení. Taková fajn rodinná hra s takovým, dalo by se říct, výukovým systémem postupného přidávání pravidel. Ale není to tak, že by ta základní hra byla jako nějak ošizená, jenom výuková. Ne, můžeme klidně hrát plnohodnotně stále jenom průzkumnou hru. A nebo i když se naučíme s kmenem, tak si někdy říct, a tak si zahrajeme jenom tu průzkumnou. Pod pravidly na nás čeká karton. Karton má takhle tak vyřízlý rožek, aby se nám z krabice dobře bral. Takový fajn detail. No a v podstatě tu máme jedno takovéhle velké platíčko. No a co tu najdeme? Máme tu desku jeskyně. To je deska, kterou využijeme při variantě hry s kmenem. Budeme tu mít nabídku Jednotlivých člověku, lovců, sběračů a válečníků, kdy v podstatě kterýkoliv z těch čtyř, co tu bude vyložený, nás bude stát libovolnou kombinaci dvou různých surovin. A nebo můžeme zaplatit kombinaci čtyř různých surovin, což jsou všechny suroviny, které jsou veře, všechny typy. A pak si můžeme vybrat z dobíracího balíčku právě jednoho, který se nám bude nejvíc zamlouvat. Pak tu máme trojrozměrné modílky chýší. Jak v základním Kingdominu jsme měli takový hrad, tak tady máme na svém startovním políčku takovouhle chýši ve své barvě, takže tady máme modrou, následuje tu černá, růžová. A nakonec zelená, což jsou také všechny čtyři barvy, za které můžeme v této hře hrát. Pak tu máme čtyři totemy. Jedná se o totemy, takové deskičky, které si navzájem budeme přebírat podle toho, kdo bude mít zrovna nadvládu v daných surovinách a je to tedy pouze pro využití ve variantě hra o totemy. No a máme tu čtyři různé suroviny, takže čtyři různé totemy. Máme tu rybí totem, pazourkový totem, houbový totem a mamutí totem. No a každý takový totem na konci hry, kdo ho právě bude vlastnit, tudíž na konci hry bude mít nejvíc surovin daného typu, získá navíc body podle toho, kolik daný totem bodů přináší. Pak tu máme žetony lávy. Máme tu tři typy žetonů lávy, dvojkové, jedničkové a trojkové. V podstatě se jedná o nějaké takové žetony, které budeme přidávat do svých oblastí a tím zvyšovat jejich hodnotu. Budeme víc skórovat, protože standardní bodová hodnota Každého území je počet čtverců, z kterých je složena stejného typu, krát počet plamínků, který na nich je. No Takováhle láva nám přibude v případě, že objevíme ve svém území deskičku, na které bude sobka. Samotná sobka je území, které se nijak neskoruje, ale právě podle toho, jaký typ sobky, jeden, dvou a nebo trojitý, nám vyplivne právě daný typ lávy a tuhle tu lávu můžeme dát na nějaké okolní území. No a podle toho, co je to za typ, tak tím taky dostáváme různý posun. Takže trojková láva musí jít na hnedka vedlejší políčko od samotné sopky. Dvojkové lávy můžou jít na vzdálenost dvě políčka, No a jedničkové lávy můžou jít od sopky nejla, nejdál, takže o tři políčka. No a poslední, co máme v rámci kartonu, tak jsou destičky pralidí. Tak, to jsou pralidí, v podstatě človíčci, které tedy budeme získávat za suroviny, které budeme získávat objevováním území. No a tady máme nějakého bojovníka o síle 1. Bojovníci budou tvořit tlupy, což znamená, budou takhle tak spolu sousedit v ideálním případě. A každá taková tlupa nám na konci hry přinese tolik bodů, kolik je členů krát jejich společná síla. Takže my máme společnou sílu 3 a máme 2. Takže dohromady by byly 3x2 za 6 bodů takováhle tlupička. Nejsilnější válečník by měl být trojkový, tady tenhle ten. No a další typ pralidí, tu mám vždycky takový čtvereček a to nám v podstatě říká, že budeme skórovat políčka kolem daného pračlověka. No a každý takový bude skórovat něco jiného. Tady máme sochařku a ta nám dá pět bodů za každý zbylý pazourek, který bude okolo ležet. Takže surovinu, kterou nevypotřebujeme a necháme si ji tam do konce hry ležet, tak nám takhle oskoruje. Tady máme jeskyního malíře, ten nám dá dva body za každou nevyužitou surovinu, která kolem něho bude ležet. Taková houbařka nám dá čtyři body za každou zbylou houbu. Pak tu máme malou rybářku, která nám dá tři body za každou nevyužitou rybu. Ohnivá dáma nám dá bodík za každý plamínek, ať už standardně na území, anebo na žetone chlávy, který bude sousedit právě tady s touhle s tou paní. Pak tu máme lovce. Ten nám bude dávat tři bodíky za každého mamuta, který nám nakonec hry zbude na herním plánu. Tak, tady jsou další bojovníci. A nakonec šaman šaman nám dá dva bodíky za každého dalšího pračlověka, který bude kolem něj. Následně tu máme skorovací bloček. Skorovací bloček nám bude pomáhat skorovat, ať už body za území, krát plamínky, nebo za zbylé suroviny, v případě, že budeme hrát na top temy, anebo tady za pralidi a případně i bonusová dílka navíc třeba, že naše chýše bude stát uprostřed našeho území. A nebo že budeme mít území kompletně zmapované, nebudeme tam mít žádnou mezírku. Tak v takových případech dostaneme bodíky navíc taky. Tak tyhle ty bločky jsou oboustrané, takže máme docela nadlouho zajištěno, že budeme moct počítat. Následně tu máme startovní dílky. Čtyři standardní dílky až pro čtyři hráče. Každý takový dílek má vyznačenou barvu hráče, který za něj hraje. Je to dílek, na kterém bude stát naše chýše. Je to dílek, který jako jediný máme na začátku hry, a od něj postupně budeme objevovat další území tím, že budeme přikládat dominové dílky právě k jednotlivým stranám. A tohle to je v podstatě jediný žolíkový terén, na který může navázat úplně cokoliv, jinak jakákoliv další místa, kde budeme napojovat, kromě tady toho startovního dílku, tak alespoň jedna strana nového dominového dílku musí navazovat stejným terénem na už položený dílek domina. Však to určitě znáte z klasického Kingdomina. Pak tu máme figurky náčelníků dřevění myplíci ve tvaru pralidí, dokonce s natištěným tady nějakým kožešinovým hávem. No a pro každého hráče tu tedy máme dva, s tím, že standardně ve hře tři a čtyři hráčů každý hráč bude používat pouze jednoho náčelníka a dvojice náčelníků je pouze využitelná v případě, že budeme hrát ve dvou. Těmihle náčelníky budeme vybírat dominové dílky, které chceme objevovat, které budeme přikládat do svého území a zároveň v podstatě s nimi budeme i volit pořadí, v kterém budeme v daném kole hrát. Jelikož tyhle ty dominové dílky budou seskládané od nejméně hodnotných po nejvíce hodnotné. No a ti hráči, kteří si vyberou ty méně hodnotné s nižším číslem, tak budou na řadě dřív než ti hráči, kteří budou mít vyšší čísla. A tím, že budou na řadě dřív, tak mají zase Dříve na výběr, které dílky budou chtít v dalším kole. No, pořád tu mluvíme o dominových dílcích, tak se na ně jdeme podívat. Jedná se o kartonové díly, z opravdu tlustého kartonu. No a každý takový dílek má zezadu číslo. Právě toto číslo slouží k nějakému tomu seřazení, Dominových dílků v rámci kola, s tím, že minimálně u Kingdomina a Quindomina to bývalo tak, že čím nižší dílek to byl, tím to byl méně hodnotný dílek. Ono no, ne, že by tenhle dílek nám říkal, mám za něho tři body a za tady tenhle ten, že mám 15 bodů, to nic takového, ale prostě jsou tam zajímavější terény, které se třeba vyskytují ve hře míňkrát nebo přinášejí zajímavý efekt podobně, když to na těch nejnižších jsou takové obyčejné, tady například poušť. No a kromě pouště tu máme prales, no a tady už vidíme první symbol, takovou bílou houbu a tady ta bílá houba nám říká, že na tomhle tom dílku nám v podstatě leží žeton zdroje, tedy houba. No a my když vezmeme daný dílek a umístíme si ho do své krajiny, tak tu budeme prostě mít ležící houbu, což je v podstatě zásoba na využití v případě, že chceme najmout, nalákat nějaké ty pralidi do svého kmene, tak pak to jsou ty suroviny, které vlastně budeme platit. Tady už máme rybu, další zdroj, který se nám tu bude objevovat, kromě hub. Tady máme nějaké skály a tam budeme nacházet pazourky. Tady máme mamuty na nějaké takové pastvině nebo na louce mamutí. No a stejně jako v předešlých verzích této hry, takže Kingdomino, Domino, tak tu máme zase takové parádní detaily v podstatě nám jde jenom o ten terén, takže že tady máme nějaká jezera a to je celé. Ale podívejte se, třeba tady je v hlubinách vidět nějaká berliba. Tady nám pobíhají nějaké šavlozubé ovečky, nebo mamutí ovečky. Tady máme takový tajemný obelisk uprostřed skal, sochy nebo obličeje ve skalách. A no, takové drobnostky, tady máme poušť plnou šlápot, což není nic proti tomu, kdy tady na poušti nalezneme písečného červa, který se zřejmě náhodou podobá červovi z duny. Tady máme nějakého šavlozubého tygra. No a všechny tady ty detaily pro samotnou hru jsou nepodstatné, jenom je to prostě zpestření hry, obrázky, které můžeme studovat během stavby. Tak, tady už se dostáváme k dílkům, že nejenom, že tu máme například terén Skály nebo tady jezero, kde přibyde ryba, ale máme tu i ohinky. To jsou přesně ty věci, díky kterým budeme dané území skórovat. Takže například, když bychom měli. Takhle tak v rámci své oblasti území třech skal a dohromady na nich máme dva plamínky, tak je to 3x2, 6 bodů za takovéhle území. Tady už je sopka, o které jsme si říkali a v podstatě, když umístíme danou sopku, tak ta nám vychrlí lávu a budeme moct umístit, že to lávy v tomto případě jedničkový, ten jednoplamínkový. Tady máme trojitou sobku, takže ta bude chrlit lávu trojplaminkovou. Ale tady máme pandu. Tak, to už tedy byly všechny dominové dílky. No a jdeme na poslední pitlík, který tu máme ještě a je plný dřevěných žetonů, krásně tvarovaných, dokonce i s potiskem a jedná se právě o jednotlivé zdroje, které se budou objevovat na dílcích, právě na těch dílcích, které mají daný zdroj nakreslený. Takže tady bychom například měli takhle sták, dvě ryby, na každém čtverečku jednu. No a kromě ryb, tu máme tedy pazourky, mamuty a houby. Tak, to jsou čtyři typy zdrojů, takových surovin, které budeme mít na svých územích. No a to je vše, co se nám skrývá ve hře Kingdomino lovci mamutů. Jak vidíme, hra má natvarovaný insert na všechny komponenty, tak si to tam pojďme spolu zase společně všechno naskládat, ať vidíme, jak to vypadá, když je to opravdu plné, jak má být. No a to už je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!